pánové, pravou bok. Pravou bok. Pravou bok. Pravou bok. Thank you.
třeba na Brně. Děkuji. Jindrovský závodní. Vítězem juniorské kategorie se stává se startovým číslem 53 Karel Horna, taky junior. Dámy a pánové, toto jsou juniori VFF Sports Model a poprosím fotografii. Děkuji, zařaďte se pánové, prosím. A pojďme ke kompletní kategorii VFF Sports Model muži. Na pátém místě se umístil se startovním číslem 54 Matyáš Petr Čermák. Na čtvrtém místě se umístil se startovním číslem 52 Luděk Čání. Kučku, prosím, já druhou stranu. Děkuji. Pojďme na stupně vítězů. Na třetím místě se umístil se startovním číslem 53 Karel Horna. Na druhém místě se umístil se startovním číslem 51 Josef Ryčov. Vítězem VFF Sports Model na mistrovství České republiky na Pavle Trček Republic 2019 se stává slovenský závodník Marcel Šuba. Startovní číslo 51. Pánové, vám gratuluji, poprosím vás, kdyby vám nám pozat toto ruku. Pardon, pro diváky, proto už vás udělá. Dámy a pánové, toto jsou muži VFF Sports Model na mistrovství České republiky na Bavé v Czech Republic 2019.